Nazdar přátelé a kamarádi, vítám vás u dalšího unboxingu. Nebudeme to zdržovat, zkrátka se podíváme na dvě věci, co mi přišly, nebo na dva balíky, co mi přišly. A začneme tím menším, tím, dejme tomu, obyčejným. A to je tady balíček z JRCčka. A já jsem si jako tuhle hru, co si budem, chtěl jako, nebo přemýšlel jsem, že bych si normálně koupil na PlayStation Store, ale ono přece jenom, když jako máš možnost mít tu verzi jako i hmatatelnou, jo, i když je to klasická plastová krabička, kdyby to byl aspoň steelbook nebo něco, tak je to přece jenom lepší. Já třeba jsem chtěl strašně tu hru Robin Hood, nevím jak se to jmenuje dál, a taky jsem si ji koupil, z PlayStation Store stáhl, ale to třeba z toho důvodu, protože ona je pouze jako ke stažení na internetu, že prostě jenom digitální verze, jo, není normálně krabicovka. Tak, no a já už to nebudu zdržovat, otevřeme si tady první balík. JRC. Vše pro hráče, no to vám teda nevím, ale budu vám věřit, JRCčko. Hop. Je to hra, nevím jestli je to v názvu videa, ale každopádně je to hra, u které mě předešlej díl tak neskutečně bavil, ale fakt jakože tak neskutečně. Tak, faktura 799 korun, úplně v pohodě, dobrá cena. A máme tady, přátelé, lesklej obal, nic nevidíte. Já to ještě takhle otevřu teda, ať se na to můžete pěkně podívat. No a hra je to Subnautica. Below Zero. Já nevím, jak se čte to. No, Zero se čte Zero, ale Zero. Brave the Cold. Dobře. 12 GB minimum. Je to přímo teda PlayStation 5 verze. Ona samozřejmě, tato hra vychází i na PlayStation 4, ale když je PlayStation 5 verze, tak jako co bys nechtěl, že jo? Kdo by neznal, já věřím, že asi mnozí znáte, tak je to Gamesa, kde přistanete, ne, ztroskotáte na cizí vodní planetě a musíte tam přežít. Survivor hra, každopádně je to tak vychytaný a tak strašně dobrý. Já když jsem viděl první hru, tak mě to vůbec nelákalo. Říkal jsem, to vypadá tak nějak jako obyčejně, takový nic moc. Grafika jako celkem bullshit. Máš jaký si nafouklý bříško, ty jsi zase přežranej. Grafika taková nic moc a jedno s druhým, ale ta hra je úplně neuvěřitelná. Taky získala spoustu cen a tak dál a tak dál. No a tohle, ne druhý díl, ale tohle pokračování věřím, že bude stejně dobrý nebo možná ještě lepší. Navíc tam po vás jde úplně, tady to můžete vidět. Aspoň trošku, tady. Po vás jde nějaký úplně ultimátní Leviathan, nějaký prostě úplně ultimátní brutální Hugo Boss. No, jsem na to fakt zvědavej, těším se, já samozřejmě to budu streamovat. Ono asi dřív vyndou ty livestream, že už možná dneska večer to budu chtít livestreamovat. Takže jako než uvidíte tenhle unboxing, tak už možná z toho uvidíte i pár záznamů, popřípadě pár živých vysílání. No, fakt se na to těším. Ale nechme Subnautikou, přece jenom tento unboxing, toto video točím hlavně kvůli tady tomuto. Je to balík ze zásilkovny. Balík od megaknihy.cz a jsou tam dvě knihy, dva komiksy, z toho jeden legendární komiks, můžu vám napovědět, že od Franka Millera. Možná jeho druhý, třetí nejlepší dílo, nebo, no to je těžký, Frank Miller má prakticky každou knihu, co vydá, tak jako je něčím epická, co si budeme povídat. I když asi od něho mám nejraději S návrat temného rytíře, nebo pak možná tady tohle a Sin City, že jo, prostě, ježišmarja, no tohle je hodně, to jsem ještě toho houfy nevyjmenoval, ale pojďme teda postupně, tak. Mají to pěkně zabalený, mega knihy, poctivě, aby se tomu samozřejmě nic nestalo, což je dobře. Tak,
Výborně, já to dám sem a vezmu to po pořadě. Tak. Hele, tady máme od nich nějaký bonusy, to je pěkný, podíváme se teda na ty bonusy. Takže máme tady sleva 20%, ty prďo, exkluzivní kupony, vouchery, no jasný, na mop, on bych tady uklízal, ne, nebo co, na věci z InSportline, krmení, tak to využiju, hele, 10%, to třeba zrovna využiju, jinak hrozný blbosti, ale to krmení, to psům asi něco objednám. Co říkáte o bludy? No, jinak píčoviny, dobře, tady je faktura, hrozná cena, a co tady máme dál, ještě tady máme tohle. Hele, taková záložka na knížku, pěkná. Wolf, Black Wolf. Máme tady vlka. Škoda, že z té druhé strany tady takový bullshit, no, mega knihy. A pokud se vám nelíbí vlk, tak tady máte takovýho roztomilýho polárního ledního medvěda. No, pěkný, proč ne? Tady nějaká samolepka. Milujeme čtení, mega knihy CZ. Dobře. Dobře. A teď pojďme na ty zásadní dvě věci. Já vezmu tu první, to je zrovna ve spod. To je, jak už jsem vám teda řekl, od Franka Millera a Lynn Varleyové. A možná už víte. Přesně tak, přátelé. Je to něco, co mi velice dlouho chybělo ve sbírce. A konečně to mám. 300, pitva u termobily, když ono se to jmenuje jenom 300, jak někteří mylně, tento komiks samozřejmě, ne film, jak tento komiks někteří mylně nazývají právě stejně jako film. No a já vám samozřejmě ten vnitřek nějak úplně ukazovat nechci, protože prostě kdo chce, ať si to koupí, ale obal samozřejmě můžu, ten vypadá takhle a z druhé strany takhle. O čem to je, asi každej ví, ale přece jenom perská armáda. Síla tak nesmírná, že se při jejím pochodu zachvívá zem. Se vydala rozdrtit Řecko. Jediný ostrov rozumu a svobody v moři mysticismu a tyranie. Mezi Řeckem a touto ničivou vlnou skázy stojí malá skupinka 300 válečníků. Tito válečníci však nejsou obyčejní lidé. Jsou to Spartané. To k tomu? Je to od 16 let, ty čtení. No a vnitřek, jak říkám, já vám prostě ukážu třeba fakt jenom třeba dvě stránky. Například tady, jak vypadá malba a tak dál. A třeba tady. To je rouhání. Toto je Sparta. Bertičku, pojď sem. A sklidni se. Pojď sem. A sklidni se. Tak, to máme tedy první knihu. Já to tady zase takhle vyměním. A ta druhá kniha, přátelé, nevím, jestli vám něco říká DC, no DC Comics vám asi něco říká, ale říká vám něco DC Black Label. Bertine, sklidni se. Jestli ne, tak já vás v rychlosti uvedu. Tak to je ono. Kamarádi, DC Black Label je alternativní multivesmír nebo alternativní vesmír DC komiksu. A jsou to zkrátka příběhy, které jsou pro dospělé, hlavně jakože dospělé, temné, logicky temné, a jsou to jakože brutální příběhy oblíbených hrdinů. Takže Batman tam má několik právě nějakých Black Labelů. Já si teďka nespomenu, já se omlouvám, jak on se jmenuje. Jestli Kameňák, ne, Kameňák není o Black Labelu. Nebo je, jako z tohoto multiverza. No nejsem si jistý, ale jeden z těch nejoblíbenějších, dle mého, a ten, co mě fakt jako nejvíc uchvátil, a až vám přečtu, o čem to je, tak věřím, že uchvátí i vás, tak je, kamarádi, Wonder Woman, Země mrtvý. Ne, omlouvám se. Wonder Woman, Mrtvá země. Wonder Woman, Mrtvá země. A já se teda přiznám, já jsem o tomhle komiksu jako tak nějak věděl, ale až Mikuláš Tukan, jestli nevíte, tak je to vlastně ten, co dřív uváděl Replay,
na Instagramu si tady tenhle komik skoupil a hodil na Insta Stories jeden obrázek, který mě úplně uchvátil. Neberte to jako spoiler, ale je to obrázek mrtvého Batmana, kde Wonder Woman ho našla, že tam jsou všetci mrtví. Prostě tady v tomhle komiksu jediný, kdo žije, tak je právě Wonder Woman a vy se musíte dozvědět, co se stalo. A tento komiks, zkrátka, jak říkám, mě příběhově uchvátil, nevím, přímo, jako vím, o čem to je, ale nevím přímo, jak to skončí, jo, co se tam přímo stalo, to všechno se rozvím možná už dneska večer, si to přečtu, uvidím, ale budu chtít určitě co největší sbírku právě těch DC Black Labelů. Ono jich bohužel v češtině je zatím jenom pár, jako počeštěnejch. Myslím, že právě nějací dva nebo tři Batmani, Wonder Woman a ještě Harley Quinn. Ještě Harley Quinn má Black Label, ale Black Label, omlouvám se. Ale potom ty další, ty jsou prostě ještě bohužel v angličtině, ale věřím, že do češtiny se dostanou. I když, Bůh ví, já furt už asi 5 let čekám, kdy konečně hodí do češtiny Deadpoola, který vyvraždí všechny Avengery, který zabije Spidermana, Kapitána Ameriku, Ironmana, jo. A jsou, myslím, dva komiksy tady s tím Deadpoolem a prostě furt to v češtině není. Vraťme se ale k Wonder Woman a k Mrtvé zemi. Teďka vám přečtu, tady hele, takhle to vypadá ze předu. Vidíte, že i ta malba je taková, jakože fakt dospělejší. No, přijde mi to. Takhle to vypadá ze zadu. Mimochodem, vidíte to. No, je zásadní. Budete číst ten příběh, tak pochopíte, proč tenhle obrázek je jako takový zásadní. No a já vám teďka přečtu tady tohle a poslouchejte dobře, protože mě to úplně zaujalo. Wonder Woman měla za úkol zachránit svět lidí před lidmi samotnými, jenže neuspěla. Když se Diana probudí ze staletí trvajícího spánku, zjistí, že Země se mezitím změnila v nukleární pustinu. Mad Max. Dále. Princezna Amazonek se ocitá uvězněna v temné a nebezpečné budoucnosti, kde musí ochránit poslední lidské město před obřími nestvůrami a pokusit se odhalit tajemství této mrtvé země, aby zjistila, jestli za tohle všechno náhodou nenese odpovědnost. V tomto nejnovějším titulu spadajícího do kritiky oceňované řady DC Black Label míchá Daniel Warren Johnson science fiction s fantasy a vytváří hrůzyplnou postapokalyptickou vizi s Wonder Woman v roli, v jaké jste ji ještě neviděli. Kniha obsahuje kompletní čtyřdílnou minisérii a také pohled do zákulisí jejího vzniku. Je to prostě bomba, přátelé. Je to bomba a hlavně, já to ještě jako nevím přesně, ale z toho, co jsem jako pochopil, tak tam právě uvidíte, jak ti ostatní superhrdinové, ne uvidíte, ale budete tak nějak zjišťovat, nebo ona, Wonder Woman, samozřejmě bude zjišťovat, jak ostatní superhrdinové zemřeli. Prostě celý svět je mrtvý, jenom pár přeživších, to poslední město, co jste mohli číst. A na tohle se, kamarádi, fakt těším. Takhle to vypadá. Mrtvá země. Vizuál je fakt nádherný. A ze samotné knihy vám opět ukážu třeba jenom dvě stránky. A to třeba tuhle, kde právě můžete vidět, hele, nějaký enemáky. Jakože tady. A ještě vám ukážu jednu stránku. Abych vám rád jako ukázal, tam, kde je jako ten mrtvej Batman, ale to asi jen tak nenajdu. To se těším. Třeba tohle, pár přeživších a tak dále a tak dále. Zkrátka takhle vypadá malba. A to, o čem to je, no to se dozvíte vy, co si to třeba taky koupíte a budete číst. Každopádně ne úplně všetci superhrdinové jsou mrtví, pár jich žije, ale je tam nějaký ale. No, těším se na to. To k tomu, přátelé, díky, že jste koukali na tento unboxing, no a já mám další dvě super věci do sbírky, jakože 300 a Mrtvou země z Wonder Woman, taky něco na hraní Subnautiku, na tu se fakt jakože těším. A to je vše. Díky, že jste koukali až sem a my se uvidíme u nějakého unboxingu zase příště. Ahoj.